Portugalsko versus Argentina. Začíná zápas. O polovinu zápasu později. Jeden gól pro Argentinu a nula gólů pro Portugalsko. 10. A teď pojď. 10. Už jdu. Pomoc. Fuj. Ach. Teď. Sakra, tyč. Ha, tyč. Je out, musím rychle do brány, jinak nedá gól. Sakra, tyč. Rychle musím dát hlavičku a góla. Gosu! Teď. Svetozar Hale. Živa Haleová. Mňau, Mida Haleová. Konec.